Představte si, že jste v pohádkové zemi a obdivujete přírodní minerály. Možná rozhodl pohled na krystaly, jak se na nich lomí světlo a vytvoří se zázraky. László Korym před více než 20 lety opustil hlučný městský život, aby vytvořil svůj vlastní svět a nový život mezi zemplínskými vrchy jako moderní poustevník. Uvědomil jsem si a jsem přesvědčen, že každý má svůj čas na život stejně vyměřen. Proto se zlobím, když mi říkají, snadno najdeš ty krásné kameny, když máš tolik času. Každému říkám, že času máme stejně mezi narozením a smrtí, ale jak to prožijeme, to je věc osobní. Lidé o tom nepřemýšlejí. Mým cílem je získat co nejvíce poznatků z našeho života. László pracoval předtím i v našem moderním světě, kde byla kvalita života měřena velkými penězi. Byl zprostředkovatelem a finančním poradcem několik let a tehdy si uvědomil, že naspořené finanční prostředky mu štěstí nepřinesou. Musel změnit životní styl a prostor, aby byl šťastný. Městský panelový byt vyměnil za venkovský domek ve vesničce Kyžhuta. Na domě vyměnil jen okna a dveře. Jeho každodenní prací je jen zajištění denních potřeb. Jinak zkoumá vrchy bohaté na minerály, hledá ložiska nerostů, žije z toho, co najde. V Miškolci jsem chodil na technickou školu, na průmyslovku, obor geofyzika. Rok a půl jsme měli hodiny o přírodních minerálech v přírodě. Organizovali jsme i výstavy minerálů, které byly tak krásné, že člověk se do nich musel zamilovat. Ty krásné tvary, barvy. Ty minerály mají v sobě neskutečnou rozmanitost a krásu. Moje práce se skládá ze dvou částí. Nejprve zkoumám místa, shromažďuji údaje a když už mám dostatečné znalosti, jdu do terénu a začnu kopat. Když je nevyberu ze země, nikdo je nikdy neuvidí. Mým snem je udělat z nich výstavu. Teď je naděje, že se to podaří navzdory různým potížím. Když se to podaří důstojně zorganizovat, představím zemplínské minerály v plné kráse a řeknu, vyplatilo se tolik kopat. László říká, že se tu našel. Našel domov, protože vyrůstal na vesnici a vždy miloval blízkost přírody. Našel zde samozřejmě svobodu bez omezení. Procházet se lesem v zimě, v létě, v dešti nebo v mrazu toho naplňuje. Prostředí je pohádkové. Často ho někdo osloví, aby doprovázel skupiny a pak ty cesty vedou i po neznačených stezkách. Svůj život prakticky trávím v přírodě. Podle mě je tam neskutečné množství energie. Je škoda, že se člověk postupně od přírodních sil odcizil. Poslední týdny byly hrozně studené, minus 16, 18 až 20 stupňů, takže půda pořádně zamrzla. 20 až 30 centimetrů hluboko zamrzla půda na kost. Nyní pomalu začíná tát, ale jen pár centimetrů na povrchu. V této době nekopu, dole je to jako beton, dalo by se to prolomit, ale to se nevyplatí. Kdyby tam byl nějaký nerost, mohl bych ho poškodit, zničit nebo zlomit. László říká, že nejlepší rozhodnutí bylo odejít sem. Nemá auto, mobil mu sice koupili přátelé, ale v lese nemá signál. Nevlastní televizor, občas se na počítači podívá na nějaký film a prohlíží fotky. V jediné vytápěné místnosti má na stěně vlastní obrazy a všude samé kameny nazbírané za 20 let. Zpočátku jsem byl pro vesničany tichý blázen. Dlouho nevěděli, kdo jsem, co jsem, z čeho vlastně žiji. Pak jsem se rozhodl pozvat je k sobě, začali jsme mluvit, ukázal jsem jim kameny, jen aby byli v obraze. Hned mají jiný postoj, když mě znají. Už se nebudou na mě dívat jako na podvodníka. Už mě znají a vědí, čemu se věnuji. Říkají mi kamenný muž, Keveš. Moje přezdívka je Kovy, Laci Keveš. Tak mě přijali.
Štěstí je velmi zvláštní pojem a vůbec není jednoduché ho přesně pojmenovat. Vlastně, co to je soustavně být šťastný? To neexistuje, jsou krátká období, kdy cítíš, že jsi šťastný. Kdo tvrdí, že je stále šťastný, vlastně není. Je to něco jiného. Já jsem na konci dne spokojený, když vím, že vše je v pořádku a kdyby se to dalo, klidně bych mohl ten den zopakovat. Den byl smysluplný. Nemusí to znamenat, že jsem těžce pracoval a našel plno minerálů. Stačí, když přijdu na něco důležitého, když přemýšlím nebo uvidím v lese něco, co jsem dosud neviděl, a uvědomím si, že je to nová skvělá zkušenost.